Discord, Snapchat, TikTok, X a Meta, rozšířené sociální sítě a jejich ředitelé, jako školáci před americkými senátory. Vytýkali jim, že veřejnost klamou o nebezpečí svých platform a vědomě vytvářejí závislost dětí na jejich nutkavém používání. Did you and everyone else at Snap really fail to see that the platform was the perfect tool for sexual predators? We provide in-app reporting tools. X will be active and a part of this solution. V sále byly rodiče dětí, které se kvůli sexuálnímu vydírání a návodům na sebepoškozování zabily nebo zhroutily. Desítky amerických států žalují Metu a Instagram z roznicování depresí, úzkosti a nespavosti u dětí. My understanding is that we don't allow sexually explicit content on the service for people of any age. How is that going? Zákonodárci chtějí zvrátit zákon, který technologické firmy chrání před odpovědností za obsah vytvářený uživateli. The reason they haven't passed is because of the power of your company. Is there any one of you willing to say now that you support this bill? Šéfové sociálních platform místo toho nabízeli lepší zabezpečení obsahu. V začátku vyslechli výpovědi poškozených. I was sexually exploited on Instagram. I was sexually exploited on X. This is my daughter Olivia. My son Riley died from suicide after being sexually exploited on Facebook. Nejsilnější kritika padala na hlavu ředitele Facebooku a Instagramu. Have you compensated any of the victims? I don't believe so. Why not? Don't you think they deserve some compensation for what your platform has done? Help Senator, with counseling services? Have you apologized to the victims? Would you like to do so now? Well, they're here, you're on national television. Mark Zuckerberg pak bez mikrofonu pozůstalým rodičům vyjádřil lítost, ale stejně opakoval své. And this is why we invest so much and are going to continue doing industry leading efforts. Další senátor poukázal na funkci Instagramu, která sice upozorní, že následující obrázek ukáže pohlavní zneužití dítěte, ale přesto ho dovolí otevřít. Mr. Zuckerberg, what the hell were you thinking? Na slyšení chyběl významný hráč, zástupce společnosti YouTube. Platformu používá 93% amerických dětí. Z výroků frustrovaných senátorů je jasné, že v ochranu dětí v kyberprostoru neuvěří, dokud technologické firmy neponesou soudně vymahatelnou odpovědnost. A rodiče to vidí podobně. Mila Demigrátová, Česká televize.